Zlato je netečný kov, takže samozřejmě ty účinky chuťové nejsou nějaké, ale myslím si, že je to natolik efektivní, nehledě na to, že zlato má taky určité zdravotní účinky, které se můžou projevit nějakým způsobem později. Výrobek, který je určený pro široký trh, takže je to vlastně zakázková výroba. Každé to zlaté pivo nám projde ruku asi 10krát, než ho distribuujeme a děláme ho vyloženě na objednávku pro konkrétní zákazníky.